wildin' like a. Tak kluci nám přijeli, Dani a jeho kumpán. Takže Michal přijel na trénink mezi velký kluky. Ten nejhorší, že to. Co jste najezdili? Nic, tady jsem si zkoušel esíčko. Nedělali jste nějaký okruh, ne? Jezdili jsme to velký. Stopu. Vypadá trénink velkých kluků. Velkýma klukama.
teď nám jede Michal. Včera trénoval, jo? Jedeme! Přidej! Standard! Takže jsme na tréninku v Úštěku. Dan nám vodí. Tady máme Michala. Michal trénuje s velkýma klukama. A projdeme si celou tráč. Takže tam jede Michal.
to bylo na slepici, takže také trénují velký kluci. Jede, krásný. To byla přední brzda. Jak jsem říkal, teď ještě spolu, že to dáš, tak můžeš jezdit v hopě. A přestávka, podíváme se na něj.
Tak kluci, dáme si pauzu, svačinku, zhodnotíme to tam a půjdeme znovu do toho, když jsem přijel takovou dálku. Místní o mě nemají zájem, ale už cizí týmy se o mě přetahují. Jsme v Úštěku na motocrossový a endurový trati. Velký kluci jdou trénovat zase. Koordinace těla. Já si musím dát koule na druhou stranu. To furt táhne doprava. Jedem, jdej, nedělej ostudu. To bude sledovanost, jedeme!